ukážu... Co? Minecraft. A je tady se mnou samozřejmě Lepes Dynamik. No. Pardon. No tak řekni ne, ahoj. Ahoj, no. No, konečně. Už to mám tady rozstartovaný. Nevím, já jsem to blbá. Mám hodně podobný hlas jako Charlie Player. Nebo Charlie Game, nebo jak se No. No. Víte, já jsem si udělala takový mini checkpoint. Mini checkpoint. Mini checkpoint zrovna ne. Ale že prostě... Já jsem si udělala takový parking. Parking. No. Protože na čem skáče. Parkouring. Parkour. Jo, ano, parkour. Tam je to dřevo, vidíte? Jo, už jsem tady. Vidíte jako. Stáhnout video show. Jestli ti půjde. No to taky jestli půjde, ale... Hop. Dobře, jo. Hej, tady to už je úplně lehké. Ne! Tak nic, tak to jsem to řekla. Zakřikla teda. Tak jsem měla zaklepat už něco. Jako dneska paní učitelka říká, že ano. Jak vidíte, už se stmívá. A já vypínám. No. Co dělám pro boha? Jo. Takže vidím, že je noc. No mi to řekne, že ještě ne. No konečně. Pardon, jím večeře. Už je ráno. Tak brzo. Je ten parking. Aha. Dobré. Ahoj, já jsem Charlie Player. Nebo Charlie Game. Přesně tak. Slyšíte? Já jsem Charlie Player. No, a to já, ale to já. Jo, já vím. Ty bys chtěla být kluk? Ne. Ne. Znáte Anis? Tak to je babka. Tak ona normálně chtěla Znáte být kluk. A oni jsme dělali takové složky na výkresy. On nakreslil. A prý ona, chtěla jsem být jako kluk, oblíkala jsem se jako kluk, ale kluci mě pořád neměli rádi. Chtěla jsem to ještě nějak udělat, ale nešlo to. A také úplně blbosti. No, ale jako, řekněme, že už jsme to jakože, jakože už jsme to dokázali, jo. Ne, sakra blbá jedna kostka. Ne, Ukáž, jaký máš parkour. taky divný úplně, taky dřevo. Tak ukáž. Ukáž. Taky parkour. Snažila jsem se. Jako na zacvičení stačí, hej. A proto víš, že nadačíš? Tak to vypadá, když my jsme prostě normálně, ale... Takže tady touhle bombou končím, jo. Protože... Takovou bombou pořád. A já to tak říkám. Znáš Top Gear, ne? No to je jedno. Tak ahoj. Nebo co?